Jo, já jsem Ono, dneska tady další video a dneska si ukážeme, co to je jump bug a jak to funguje, jak to skákat a kde to využít. Takže začneme tím, jak to vlastně funguje. Funguje to vlastně tak, že vy v podstatě vidíte něco jiného, než by váš model vlastně měl vidět. My když si dáme jednu third person, tak já když udělám ten jump bug, hned vám řeknu, jak se dělá, tak v podstatě to vypadá asi takhle. Jo, že v podstatě, no je to jako kdybyste prostě takhle stáli a jenom zmáčkli, co to bylo. A jo, protože ono to funguje tak zvláštně, že v podstatě ten model se dá níž, ale váš pohled z first personu se dá naopak výš. Takže to je asi ta největší chyba v tom. Takže v podstatě funguje to ten princip, že prostě vy vidíte, ale nepřátelé vás nevidí. Kvůli tomu, že prostě je to nějaký bugnutý. Špatně nastavený, odvalové. A jak teda skočit? Začneme tím, že budete držet CTRL. V podstatě, no, budete prostě v ducku. Vyskočíte. A ve chvíli, kdy budete ve vzduchu, tak znova, tak jenom to CTRL. Jak to teda skákat? Začneme tím, že budeme držet CTRL, nebo budeme v ducku. Pak normálně vyskočíme, ale ve chvíli, kdy budeme ve vzduchu, vlastně pustíme ten duck nebo co to bylo. Takže uděláme tohle. A jak vidíte, takhle to je normálně a bez toho vidím až o něco výš. A hlavně se ten model vlastně bugne, takže nás ty nepřátel nevidí. Já vám teď ukážu, jsem na Rusku s tím kompem dělal, jak to asi vypadá. Teď si teda ukážeme nějaké ty pozice nebo místa, kde se to dá dělat. Jak jste viděli v tom videu teď, tak já jsem to tam nedělal úplně správně, protože tady je takový malinký ještě hrbolek, já jsem to dělal na tom, takže mi tam bylo kousek hlavy vidět, ale ten kousek hlavy je prostě téměř nepřehlídnutý a i tak je to prostě dost jako výhodný. Takže samozřejmě tady na Infernu, tady za tou zdí, můžete takhle krásně spotovat celý banán. Tady samozřejmě za zdí můžete takhle krásně sledovat short. Tady za kofinama, ale nejsem si jistý, jestli je to úplně vidět. Potom samozřejmě tady za vozíkem taky můžete takhle z blížší pozice sledovat short. Jak už jsem ukazoval ve videu, tady můžete takhle spotovat nádherně Bčko. A bacha, nesmíte být tady, tady vás bude vidět. Musíte být tady, jak vidíte, na té trošku nižší části. A takhle to krásně bude fungovat. Tady samozřejmě takhle uvidíte mnohem líp, když budete se snažit někoho spotnout v džungli. Tady je to jedna z těch nejlepších, můžete takhle spotnout na nějaké straně v garáži a krásně potom AWM prefirenout. Když byste byli na této pozici v afterplan situaci, můžete to takhle spotovat lidi na sajtu, samozřejmě z ventu už vás uvidí, ale na sajtě vás neuvidí. A nebo můžete krásně sledovat, jak jdou do secretu tady z té pozice. Ale pozor, musíte jít na tady tu trubku a musíte být za tady tímhle komínem. A nesmíte se tady hitnout o ten strop. Na overpassu například můžete takhle checkovat short. Bez toho by bylo věc vody, nebo samozřejmě konektor. V podstatě normální skok je akorát safe. Můžete bezpečně spotovat short a taky můžete spotovat short z druhé strany. Například na koblu, na longu jsou taky pozice. Těch pozic je poměrně dost, ale já si myslím, že hned po tady tom majoru, to znamená další týden, ten bug bude fixnutý, protože by to neměl být snad takový problém od fixnout. Akorát teď, jak je ten major, tak samozřejmě nechci vydat nějaký právě updaty. Protože bylo vlastně dohodnuto, že ten bug teď ještě bude povolený na ten majoru, takže předpokládám, že hned po majoru vyjde update, který právě ten bug opraví. Doufám, že jsem vám teda pomohl, že jste tady našli lidi, kteří ten bug neznali a teď co třeba budou využívat, budu to zmrdit a jsme to na ten týden. Pokud se tady na to video koukáte třeba o měsíc později, tak je možný, že už tady ten bug nefunguje, ale je možný, že ten bug pořád funguje. Známe Valve, když to nejsou many, tak to moc nejde. Ale tak uvidíme se vám příště. A já osobně doufám, že tady ten bug fixnou, protože mě upřímně docela i naštvalo, že tým jako Big porazil týmy jako byly Cloudy a G2, vlastně kvůli kterým se tam tyhle týmy nedostali a místo toho jsem dostali týmy jako byly například Immortals a Big. Místo toho si podle mě tam
ne samozřejmě zasloužili, ale víc lidí by tam rádo vidělo Cloudy a ty G2, který právě prohráli proti Bigu. A bylo by to podle mě, aspoň teda pro mě, ten major zajímavější, ty tam moc týmy pěkný už nejsou. Pro mě, ale tak to už jsou jenom výmluvy a keci. A uvidíme se vám příště, ahoj! Už je sdílejte a dejte like, pokud se vám teda pomohl. A napište mi do komentářů, kdyby jste měli na cokoliv otázku, co se týče tohle, nebo co se týče mě.